ça vous fait mal à cette tête quand ça sort. Non, sometimes potion is but can. Ah ouais. Non, as long as we have combined knife. Tak, jo, předem vám, kde jsem se chtěl omluvit. Můj mikrofon je totálně na hovno. Takže zase možná uslyšíte to křičení, chrapkání. Zkusím s tím něco udělat. No, jsem s tím něco udělal, ale nevím, co s tím ještě je. Jo, děkuju vám za lajky, komentáře k minulému videu. Tak, máme novou mapu, Agropomorste. Myslím. Je nám tady fakt hodně. Je tady Jirka, Kuba, Mandarin, Matesák, Heněk, Mizák, Petr, já a Harvey. Tak. Potom měliš tak dosit, ty kluky. Já to mám na parkour, já mám to shift na mluvení, ne? A potom nemůžeš zatáčet, když držíš shift. Aha. Doha je, dneska je to fail za failem. Ty lagy, ty nejsou mým kompem, to je většinou mým internetem. Tak, potom se šokem máme pro vás takový menší překvapení. Jsem Mandarin, to je šmej, to mi zvládne. Další věc, jsem nemocný, takže omlouvám se za můj hlas. Když on normálně stojí za hovno, tak nevím, co to teď. Tím kombajnem je to takový nezáživný, se mi zdá. Já přemýšlel, že do každého dílu Farmax si budu brát nějakého zvláštního člena, nebo spíš jednoho hráče z Farmax. Víte, že kluci tady řeší v chatu, kam se to má vozit. Harvey je zase nějaký tak snej, jako vždycky. Jsou tady lány jak kráva.
úplně obrovská mapa. No to jsou pole, tohle mi to je. To jsem zvědavý, kdo to bude ora. No to... To aby naběhl jsem celý server, ty vole. No, to je ty vole. Víte, máme case 92 9230. Nezák to tady bude jenom na ferovku. Jo, mám intro, to už vám můžu prozradit, bude v této videu. Mám spíš před videem. Petře, ty jsi viděl moje intro? Jo, viděl. Vypadá to hodně dobře. Taky jsem se s tím jebal 2 hodiny. My se kurva tady jezdí po dvou. Se prohrval po dvou, to uvidíš ve videu, kámo, co mi to má se ti to sekne celá ta lišta, ti nazvedne celý kombajn. Opa se nasrala, rve to tam prstou. Tyhle tomu, tam hodím jedničku tempomat. Tyhle, pustím to, hodím tam to, jedničku tempomat, pak si skočím pro kafe, dám si cigaro, ještě stihnu se na večer hrát a pak to můžu teprve jít obrátit. Já budu stát. To je šašku, au. A my zákroby to asi spadlo nebo se odplejou. Taky ti to laguje, droba? Teďka už tak moc ne. Ale z začátku, no to bylo strašné. Teďka se mi to laglo jak svině. Podívám se jakoby směrem farmy mě a ty vole, to jsou lagy. Tak to já nemám. Ty jsi teďka za matesáky. To bude zase vele úspěšný díl, ty vám. Mě to přesekává slámu kup. Nebo mi to něco bojalo, ale nevím co, ale mi to furt něco bojalo. My zvláště jsme se vrátili. Ty vás počkáme, to má docela dlouhou synku. A na té tý mapě, kdo pak dala, jsou hodně rychlý synchry, se mi zdá. Jo. Máš ve středu volný kombat. Ty vole.
Non, mais ça fait la plus que... Yani sen... A na tej tom kombajnu zase vidím tu bílou skurvenou trubku. Hrajeme co nejvíc reálně a lištou bagu tady kechem. Tyba, co se stalo, že ty si jdeš tak jednou zahrát farming? No, teď mi to začalo nějak chybět. Já myslím, že to bude vole nějaký vole pohodě, ty já teda jsem v půlce toho hrát. No. To už prý sekaj od rána, teď to pole. Teď aby mě nastalo, kdyby to udělalo vole. User entered your channel. Celý pole sklizený a ono. Tady máš trubku. Petka. Ale radši budu jezdit v kombajnu, než abych to orál. Ty krásno, no. User disconnected from your channel. Někdo tady byl v růmce, ne? No, asi nějaký špek. Jako vždycky. Tak dali jsme na řádek. Já teď ten díl asi ukončím, protože teď to je úplně nezáživný, to by vás vůbec toho nic nebavilo. Jak dlouho natáčíš? Asi 15 minut. Dobrý. Tak já se s váma loučím. Uvidíme se u dalšího videa a zatím čus! Čau.